A je pět samohlasí doktor Z s dalším dílem mezi Rihel Architekt a nám stále blbnou světla a teď nám začíná blbnout i víc věcí, protože naši milí drazí hříšníci jsou bez jídla. Jídlo začíná být docela velký problém a nejsem schopen to úplně kompenzovat. A tenhle ten hříšník, tahle hříšnice Elizabeth Bátory, Alžběta, i klesá ti ta příčetnost. Už naštvaná Alžbětka. No, každopádně jsme bez jídla. Jídlo je velmi vzácné teďka. A já úplně nevím, jak to kompenzovat. No, kompenzovat. Musíme další asi masovou farmu udělat. Máme strašně málo masa. OK, uděláme další masovou farmu. Asi to jinak nepůjde. Takže počkej, C-čko, flash farm, jasný, OK. Tak jako já bych mohl teoreticky upgradeovat, že jo, taky, ještě jednou, ty už upgradeovaný. Jenže to stojí 150 suffering a tím bych se oddálil zase od toho mého původního, od toho hlavního cíle a to tím je zajímavé, že ta hra přiře jako první dala těžit tohle a ne třeba tohle. Nebo ani ne tohle, ale tohle. Okay. Možná je tam ta priorita té suroviny, asi že to je kov. No, to je pravda, ok, je to kov. Takže to má větší asi prioritu. Jo, tady nezačal těžit tohle, ale uhlí, protože, ok, jasný. Takže my potřebujeme co? My potřebujeme postavit ten Tartarus Chainslapper. Já myslím, že všechny ty mučící přístroje, které tady jsou určitě na... Co to je Elizabetka? Jí to klesá ta příčetnost. Proč jí klesá ta příčetnost? Proč je nepříčetná? Když na záchod ne. 6, 5, 4, 3, 2, 1, boom. Ona zemřela? What? Oh, wow. OK. Elizabeth Bathory, tvůj hříšník byl ztracen, tvůj hříšník přišel o rozum, avšak můžete ho vrátit zpátky z jejich jakoby cesty do limbo, jak se přeloží limbo, to je takový ten stav bytí, nebytí, limbo je... Nevyjasněná situace, děkuju. Naprostá nejistota, ano. Předpeklí, doslova předpeklí, jo. To je taky jako slovo. V podstatě to jako purgatory, což je očistec. Limbo jako technicky za to asi úplně ne, i když ve slovníku je to jako synonymum. Zajímavé. Každopádně předpeklí zní dobře. A to je takový to, ten stav toho, jako že nejste ani v pekle, ani v nebi, ani naživu, jste prostě někde mezi. Ten stav mezibytí, nebytí a starejte se lépe o své ty podřízené. No to jako, já nevím proč jí ale klesal to sanity. Maya zemřela, holy shit, ok, nám to začíná chcípat. Ono, víte co bude důležitý taky? To bude velmi důležitý. To bude trošku jiný takový tady. Stavět ty jejich potřeby, ty záchody a takovéhle věci všude možně, nejenom v jednom místě. Jo, to znamená, já to mám tady je to fajn, tady se můžou najíst, což mi teda říká, že bych tady měl postavit ještě tenhle ten throw, aby mohli jíst i tohle. Jo. A... Dobře, oni než dojdou odsaď až zpátky do té základny, tak už přijdou o rozum. Takže jo, tady jsme přišli o naše pamtivost. Buy Sinner out of Limbo to be able to bring back Sinner build the Limbo Gong. Oh, Limbo Gong. To asi nemáme, ale Limbo Gong. Decorations, Tortures, Basics, Food, Drinks, Rest. To je základní, tohle to víceméně ještě
základní takovej scénář, kde si myslím spousta věcí ještě není úplně jo, oni k tomu nemají přístup, aha, okej. Okay. Tak to zruš. Kde spousta věcí ještě není úplně dořešena. Ale máme 2500, ano, ale... 2500 máme, to znamená, abych mohl přestat mučit ve velkým. No, minimálně takhle. A můžeme otevřít tohle, postavit Tartarus. Jak jsem říkal, asi některý, minimálně rozhodně některý mučící stroje budou jako mít reálný nějaký základ, tady třeba ten skřipec, že jo, anebo ta koupel králů, to určitě taky bude něco skutečného. Vím, že v Japonsku byly nějaký mučící, že vás prostě jako zastavěli v nějakým hliněným, jako v hliněný soše, a pak pod váma založili oheň a vlastně vás uvařili zaživa v tom. To je takový jako fakt hezký, no. Ale tohle to rozhodně bude asi taky i Tartarus Stain Slapper. Vypadá jako, že to je tak důmyslně. Jo, třeba jako mrazák, okej, to asi nebude, nebo fair pets, jako pec je taková pec, jako. A zubaři, jo. Ale ta Iron Maiden, nebo mám nějaký pocit, že možná Iron Maiden, ono se říká jako, že to existovalo, ale že teď se mi zase, že to byla jako fáma, nebo co, že to v skutečnosti jako neexistovalo, nebo já nevím, to je jedno. Ale, nebo třeba hlínu, já musíme těžit. Musíme těžit hlínu. Jo, a já bych je asi mohl dát úplně z toho, aby se jim nezvedaly ty potřeby, nebo nesnižovaly. Takže já je z toho úplně vyhodím. A tak. Chtěl by to, je tu nějaký přehled, totální přehled, action order. Legends, devils, wow. Není tu přehled mučících strojů. Bylo dobré, kdyby to byl. Kdyby to byl přehled, celkový kompletní přehled mučících strojů. A já mohl jenom klikat, naklikávat. Tady není asi vyloženě. To je škoda docela. Kdyby tady mělo být, sakryš. OK, možná nevím, kde to je. Ale, dobrá. Těžíme, ta hlína, to je brutál, jako, to nedávám. Simple meal, já nemám houby ani, já mám maso už, ale nemám houby, houby nerostou. Potřebujeme taky houbovou farmu. A to už chce 200 suffering, oh no. To nám bude muset stačit takhle zatím. Pojďte těžit dál. Pojďme těžit dál, musíme těžit, musíme hlínu, potřebujeme spoustu hlíny. Hlína je potřeba, hlína je nutná. Tak, hele, 200 hlíny, super. Takže, kde tady postavíme ten mučící, bychom mohli postavit třeba tady. Výborně, já to zapauzuju. Kolik to vyžaduje? To vyžaduje 3x3 políčka v podstatě. Můžete to postavit i tady vedle toho jídla, aby to tady bylo třeba takhle, proč ne? Tak, krásný, to postavíme. Make a use of the legend. Doufám, že jsem nepotřeboval tu bátory, že jsem teďka nefailnul celý ten scénář, to by nebylo hezký. To by fakt nebylo dobrý, ale... Postavěj to. Frank! Franko! Frank? Kde je Frank? The meeting's over and he's not back yet. Suska skončila, on není zpátky. The dispatcher center said we can keep the legend for a bit longer. Mrs. Lilith. Paní Lilith. Hello. Zdraví. Have you seen Frank? Viděl jsi Franka? No,
Ne, madam. A už byl, už je dlouho pryč. OK, červy, jsem zpátky. Omlouvám se za zdržení, ale to, ta schůzka právě skončila. Před hodinami. Kde si ve jménu Satana byl? Kdo? Já? This work was yours to do, and you gave it all to the rookie. Ty jsi to dal tady tomu začátečníkovi. To mohu vysvětlit. Až vůbec štěstí, že tenhle začátečník je tak talentovaný. A proto ho povýším. Kid, I'm appointing you junior infernal designer. Budeme junior, junior pekelný designer. Mladší junior, mladší pekelný designer. Assume the position. A mezi tím, Franku, máš mi co vysvětlovat. Pojď do mé kanceláře a zaujmi mi pozici. Yes, unholy mistress of the night. Which is my command. Nesvatá milenko noci, ano, tvé přání je mi rozkazem. Congratulations, master. I must say, that's a pretty spectacular way to start your career down here. Juhu, splnili jsme scénář. Yay! I have only heard one other person being promoted so fast. Jenom jedna jiná osoba, nebo slyšel jenom o jiné osobě, která byla takhle rychle povýšena. Worry what you might accomplish tomorrow. Obávám se, čo... But frankly, I love being scared. Obávám se, čeho můžete dosáhnout, nebo čeho můžeš dosáhnout zítra, to mě děsí, ale upřímně jsem rád vyděšen. Juhu, well done. Právě si dokončil scénář 1. Problém se světly. Další scénář. OK, výborně. Je se líbí celkově jako vůbec... já občas mám ve hře problém, že mají divný font. Různý ty okna jsou divný, vyskakovací, jo. UI je taková jako amatérská, nebo nesedí tam, nebo je velká, malá, jo. Tady v té hře je to tak nějak jako všechno v pohodě. Nemám sebemenší problém, všechno je tak nějak dělaný jako, aby to opravdu odpovídalo tomu tématu. Jediný možná, co by mohlo pak lidem jako vadit, i když začínáme, jo, teďka vlastně začínáme s tou hrou, co by možná z mýho současného pohledu, ale jak říkám, počátečního pohledu, ty další složitější scénáře asi nebudou zas tak jednoduchý, je, že ta hra je relativně jednoduchá, třeba když to vedete, když k tomu přijdete s nějakým, řekněme, mozkem, a la Oxygen Not Included, tak ano, tady to Oxygen je takový hodně komplikovanější. Oxygen je trubky a voda a plyny a teplota a kyslí, jo, a to tady není. Je to taková jako jednodušší, vtipnější, tematicky hodně taková založená hříčka v podobném stylu. A tu svou práci to dělá velmi dobře. Ano, jsem připraven k napravě. Co pan Frank? okay, je nedostupný. Nahoře řádí pandemie, ano. Takže se nám zvedl množství hříšníků. Což je úžasný. Úžasná příležitost k růstu. Research and Development oddělení výzkum a rozvoj. krystaly budeme. Mine as much of that crystal as you can and start building. Building and exploring. Belial will contact you concerning the particulars. Okay. I'll leave you with the plans. Díky. One more thing. Don't disappoint me. Ano. Disappointment creates stress, and stress gives me wrinkles. Nesklam mě, protože když jsem zklamaná, jsem ve stresu a stres mi dává vrásky. Ve stresu mám vrásky. Okay, co je tohle z toho? Lucifer Lens. Luciferovy čočky. Čočky zaměří utrpení a slouží celému peklu. Konstrukce byla rozdělena do tří fází. Potřebujeme 50 kovů. Okay.
Dobrá. Já jako na jednu stranu si říkám, ano, je to třeba jednoduchý tohle, ale když si vezmete, kolik ještě věcí jsme jako neobjevili, jo? My jsme zatím měli Smelly Gloop a Simple Meal, ještě jsou tady dvě jídla další. Zatím jsme měli Dirty Water a Water, a ještě tady je Energy Drink, Root Beer, Vodka, Coffee. A měli jsme jenom Excrement, Meat a Mushrooms. A pak jsou tady Potatoes, Roots, Coffee Beans a Steak. Takže spoustu dalších věcí jsme ještě neodhalili, a to nemluvím o krystalech, do kterých se pouštíme teďka, modrý, zelený, a pak je tady ještě nějaká esence. No, takže jo, teď jak na to, my máme, začínáme úplně s nulovýma surovinama, což je masakrózní, protože kudyma se jako vydáme teďka aktuálně, mimochodem. Jaký je ideální start tady v té hře? Co chcete všechno jako dělat do začátku? Co musíte zajistit, abyste měli? Musíte natěžit spoustu věcí, abyste měli hlínu. Hlína vám umožní stavět. A dostat se do dalších částí tady té mapy. Tohle se začíná být trošku jako komplikovaný, že si musíte rozvrhnout, kudy kam budete stavět. Musíme postavit, že jo, farmu na maso, kotlík a ten to korítko, abychom měli jídlo, a musíme postavit záchod, latrínu, vymačkávač, hovínek a kyblík, abychom měli pití aspoň nějaký, no a pak uvidíme. Musíme taky brát v potaz, že vykopáním jedné hlíny získáme 7 hlíny, ale postavením platformy nás stojí 8 hlíny, takže jsme ztrátoví vlastně. Já bych to viděl tak, že uděláme žebřík dolů, co asi tady takhle, co bychom mohli, a pak začneme kopat tady takhle tohle z toho. Crystals extracting them isn't. Oh, pravým tlačítkem můžu přeskakovat. Crystals are necessary for more advanced build. To extract them properly, we need the help of an expert. Until then, we can work on basic buildings. Ano. Looking at the materials we have at hand, I'm thinking we're in deep. So let me assess how hard this task will be. jsme v pořádný brindě, tak říkajíc, ale jo. Zatím to postavíme takhle a budeme kutat tudy. Tak. Pojďte vytěžit tyhle ty věci. Můžeme ještě vytěžit tohle, z toho tam na to taky dosáhnou. Tady už na to nedosáhnou. Tady teď otázka, jestli tady je dobrý udělat takhle platformu sem. Asi jo. Nebo jít úplně někam dopryč. Možná. Jako zhodli jsme se, že nemá cenu těžit tohle, že jo? Protože to nám vlastně nic nepřidá. Vytěžíme i tyhle věci. A postavíme platformy pod tím. Tak, a budeme potřebovat teda nějaký tyhle ty základní naše masovou farmu. To můžeme dát teoreticky klidně sem, ať nám rovnou produkuje věci už. A ať nám produkuje masíčko. No rozhodně musíme vytěžit to. Musíme vytěžit ty kovy a uhlí a takovéhle věci. Myslím, že tomu se nedostane. Ne. Dostane, ok, dobrá. Tak, platformy. Takhle. Tohle, takhle taky vytěžíš ještě? Nevytěží, ok. Dobrá, takže to bychom měli. Už se chce spát, ale tak to máme na spaní, to je dobrý, na spaní máme. Můžeme postavit i hlínu. Blok hlíny stojí 15, Jesus. Okej.
Dobrá. Blok hlíny stojí 15, to není... Reach the crystal. Je tohle. Teoreticky můžeme... Ale teoreticky můžeme udělat tohle taky, že jo? Takhle. A můžeme taky jet dolů ještě. Taky jako není asi vůbec marný, co? Nebo můžeme udělat tohle a můžeme udělat takhle. Tak. To by šlo. Máme nějaký masíčko. Jak jsou na tom? Záchod už se jim trošku chce, takže bychom mohli postavit záchod. Kde je záchod? Voda. Můžeme postavit tady nahoře? Že se postavíme tady nebo tady? Se postavíme tady, tady budou tak nějak blíž k tomu. Dobrá, tady to postavíme, tady dáme ještě další nějaký platformy. Tady tohle to vytěžíme, tak. Tady vytěžíme takhle tyhle ty věci. Dobrá, bychom měli záchod, jim se už chce trošku víc na záchod. Oni doma živí, že jim chce hodně, problém je, že se jim chce zároveň všem stejně, takže možná bychom mohli udělat dva záchody třeba. Přemýšlím, jestli udělat dva záchody, jestli to má smysl jako udělat dva záchody. Kolik to stojí? On to není zase tak drahý, tak bychom mohli udělat dva záchody, co? Dva záchody bychom mohli klidně udělat, mohli bychom teda udělat zatím ještě i ten vymačkávač. Ten water squeezer a můžeme udělat i tohle tam budeme mít ten hezký, za minutu a půl máme dalšího hříšníka, tady přiřadíme jednou osůbku, která zatím teda jako nemá žádný suroviny, takže to je jedno a jo, tady vytěž tyhle ty věci, tak tady zatím necháme takovou jako výschůdky. Dobrá, to by šlo. Masa máme dost, tak pojďme udělat cauldron. Já nemám kov, 20 kovů. Tady nějaký těžíme, super. A já jsem se tady dostal k těm krystalům, ale... Reach the crystal. The crystal. To bude nějaký jako... Vyloženě asi jako the crystal. Oh. The krystal, tenhle krystal. Jo, ten, to je skutečně krystal. Dobrá, tak k tomu se tam musíme propracovat, ale to bude chvilku trvat, než se tam vůbec prokopeme, ty bláho. Pojďte mi udělat další žebřík tady dolů. Já bych to viděl možná ještě na další patro. Tohle vytěžit ještě? Asi jo. Tak, kolik máme masa? Maso nějaké máme, to znamená, pojďte mi udělat ten cauldron. Cauldron, sem. Cool. Kov vytěžit, ten potřebujeme. Tohle vytěžíme, už tohle taky vytěžíme, tak. A tuhle z tu linii necháme už bejt, respektive vytěžíme jenom uhlí a kov z toho a zbytek nahradíme. Já to technicky za to můžu dělat takhle. Nahradíme takhle platformama. Tady nikdo není, tak tam někoho přiřadíme. Ano. A rovnou můžeme postavit i to korítko. Korítko bychom mohli dát třeba sem. S tím, že... Oh, nový budovy, special. Oh, nový budovy. Ono to nebude zase tak jednoduchý, jak si myslím. Ta hra. Takovéhle hry musí mít určitou hloubku, aby zabavili na delší dobu. Jinak po velmi krátké době to přestane hráče bavit. Zase nesmí být příliš komplikovaný, jinak to ty lidi odradí. Musí to správně dávkovat ty nové mechaniky. Crystal Raffinery, Research Stone, Wall of Legends, Helployment Center, to je jako zaměstnanecké centrum, Limbogong tady je dokonce, Trezor Vault, Summoning Portal, wow,
jsou spousta nových věcí, hele, dekorace tady. Máme nový dekorace, máme kaktus, 150 suffering. Toto suffering je hodně teda náročná sranda. Tady pořídíme nějaký levný... on tam nemá jak se tam dostat do prkínka. To bude stačit takhle? Levný dekorace. Ty dekorace, jak, k čemu vlastně slouží? Oni to posunuli, sakryš. Oh, ono to nemá přiřazený klávesy, protože v předchozím scénáři pod zkratkou N byly dekorace. Takže teď se tam vecpalo special a to je N a dekorace jsou M. Oh, okay. Dekorace přidávají tu Illumination Auru a Illumination Aura je plus 1 ke stavení a kopání, ale minus 20% k utrpení z toho, z mučení. Takže kolem mučících přístrojů nechcete světla. Nic, co by dávalo světla. Takže... Dobrá, tady vykopeme teda další patro. Tohle to můžeme rozebrat. Tak. Dobrá, máme spoustu jídla. Někomu je špatně. To... Ježišmarja. Eve se chce na záchod. Boha jo, kde je Eve? Eve se chce na záchod. What? Počkej. Mně se někam propadl hříšník. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. A Eve je někde... What? OK. Eve nám asi zemře. Z nějakého důvodu je někde propadla mapou, že bych narazil zase na nějaký bug. Pff, proč já? Proč vždycky já? Do prčic. Dobrá, chtěl by to další asi masovou farmu a rozhodně by to chtělo začít trošku s nějakým tím... Můžeme? Já to nemůžu těžit ještě mimochodem. Rozhodně by to chtělo začít s nějakým mučeníčkem. Illumination Aura. Tak, mučeníčko asi založíme zde taky někde, protože... Jak já poznám, i tohle to je Illumination Aura? Asi jo, ne? Až to tmavší. Respektive to světlejší. Tohle z toho úplně to okrajový, ta poslední část není, nedává Illumination Auru. Ale tahle z ta dává. Víme, že Harry má Illumination Auru, ale tady Matthew nemá Illumination Auru. OK, dobrá. Tak to jsme si tak nějak ujasnili. Tady postavíme teda asi první nějaký mučící zařízení. Nejspíš Iron Maiden, to je taková klasika, že jo. Když to bych teoreticky mohl postavit, můžu postavit něco lepšího, Fire... Iron Maiden, počkej, máme blood traity, takže postavíme Iron Maiden. Asi hnedka u toho, ne? Mohli postavit dvě Iron Maiden. Tak, a nemáme maso a Eve nemá cestu, can't get past the building. Já vím, ale co dělá tady? Proč se propadla mapou, jako? To nechápu. Eve se prostě propadla mapou. OK, dobrá. Tak Eve skončila trochu jiným pekle, no. Hele, nebudem to řešit. S tím já nic neudělám, nemám jak jí zachránit. Počkej, možná bych mohl vyložit nějako... Když zazoomujeme takhle. Ne, ono se to odzoomuje. Můžu chytnout třeba?
Není tady konzole nějaká? Ne. OK. No a ona je za tou hlínou, v podstatě ona je za mapou, takže já nemám šanci ji chytit třeba ani nebo takhle. OK, to řešit nebudeme. Rozjeli jsme nový scénář, budeme potřebovat další masovou farmu. To si postavíme, flash farm, ano. Prd to sem. A budeme taky potřebovat asi, máme další záchody, jídla máme dost, to je v pohodě, stavíme tady mučící zařízení, abychom získávali utrpení, no a já se s tím trošku pohraju a vrátíme se opět v dalším videu, kde bude krapánek trošku více rozestavený, abychom se blíž posunuli zase k tomu krystalu tady velkýmu, ale pro dnešek z tohoto videa je to všechno, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Hell Architect a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. No a Eve mi zemře. Za to já nemůžu, ale. Tak čau.